Soutěžní kategorii B, sbory smíšené, jsou také spojené sbory Salvátor Chrudim a Vysokoškolský umělecký soubor Pardubice. VUS Pardubice je přes 70 let činné sborové těleso, složené především ze studentů a absolventů Univerzity Pardubice. Díky svému zakladateli sbormistrovi Vlastislavu Novákovi patřil sbor dlouhou dobu k předním českým vokálním tělesům. Salvátor Chrudim působí od roku 1999 zejména v oblasti duchovní hudby, kterou provozuje jak koncertně, tak i liturgicky. Oba sbory nyní spojuje společný dirigent Tomáš Židek. Vystoupí s tímto programem Jaroslav Křička, Adam a Eva, Petr Iljič Čajkovský, Cherubimská pěseň, a na závěr uslyšíme vokální variaci na moravskou lidovou píseň Ej lásko, lásko v aranži Tomáše Židka, kterého prosím, aby se ujal řízení sboru. Thank you.
Amen.